Pověst o Umrcově čepičce. Na počátku 19. století sloužila v hostinci pod podloubím blíže hlavního chrámu v Německém Brodě veselá mladá dívka. Každého večera čekával na ní vyvolený srdce jejího sedaje na bývalém hřbitově u kříže. Dívka, jak jen mohla, odběhla tam několik slov s ním pohovořiti. Jednoho nedělního večera bylo v hostinci neobyčejně mnoho hostů. Dívka stále jsoud zaměstnána, nemohla ani na chvíli se odprázdniti. Bylo již velmi pozdě, když konečně počet hostů se zmenšil a ona mohla odejíti. Zvědavostí puzena, zdali její milý na ní ještě čeká, spěchala na hřbitov se podívat. Přicházejíc ku kříži, spatřila tam skutečně sedět postavu s hlavou skloněnou, na níž se cosi bělalo. Přijdouc blíže viděla, že je to bílá čepička, což ji poněkud překvapilo, jelikož její milý podobné čepice nikdy nenosil. Pojednou jí napadlo, že s ní chce snad žertovati a za dlouhé čekání postrašiti. V domnění tom utvrzovala ji také ta okolnost, že se nehýbal a slyšel její kroky vstřící nespěchal. Domnívala se také, buď že opravdu usnul, neb se jen tak tváří. Při její veselé povaze začíná se jí ten žert líbiti i pomýšlela na to, jej předejíti a sama mu nějaký čtverácký kousek provésti. Přiblíživ si se tiše až k němu, chytila čepičku a utíkala vesele se smějíc k domovu. Těšila se již, jak jej druhý den poškádlí a za jeho nepodařený žert je postrašiti se vysmír. V noci probuzena byla náhle klepáním na okno. Na otázku, kdo to a čeho si přeje, dostala za odpověď. Jsem ten, jemuž si vzala čepičku a přicházím si pro ni. Rozespalá zírala zděšeně na okno, v něm se jevil příšerný obličej umrlce. Uleknuta skryla se rychle pod peřinu. Umrlec žádal stále naléhavěji svoji čepičku. Až kohout zakokrhal, teprva zmizel. Polomrtvá dívka sotva se rána dočkala a vypravovala své paní hroznou noční příhodu. Paní poradila, aby večer o 11. hodině šla na to místo, kde ho viděla předešle sedět a čepičku mu opět na hlavu vložila, jinakže pokoje míti nebude. Hrůzou se třesouc zdráhala se dívka zpočátku tak učiniti. Vidouc ale nezbytí, odhodlala se k tomu, ale od té doby se nescházela se svým milým na hřbitově.